Co tady chcete? Strusku. Ale prachy. Pojďte, more. A tohle jako co? Co to je míra jenom, vole? Takže co chcete? 20 kg strusky. Hej, kamere, všetci bydle! A teď vypadněte! Tam jsou! Běžané! Hej, přijeli Bega, jsou tam Bega, ty! Přijď! 10, 5! Hej! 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 Vy jste moji! Můžeme jít na to. Zdravím, vítejte u Průmka News. Ahoj Matěj. Ahoj Adame. Začínáme zprávou z hudebního světa. Lístky na koncert Lil Durka a MC Šroubováka budou brzy vyprodané, takže doufám, že své lístky a vstupenky máte a nebo je hodláte koupit co nejdříve. A pokračujeme zprávou z kriminálního světa. Máme informaci, že byl proveden zátah policií České republiky na nelegální výrobu strusky. Skupina prováděla činnost přes rok a policie České republiky se na ně zaměřovala v posledním půlroce. A předáváme slovo kolegům do terénu. Za Průmka Studio se s vámi loučí Adam A Matěj. Dobrý den, nacházíme se tady na místě činu. Je tady s námi Krištof Bartoň, Průmka News a tady máme velitele zásahu, Vašek Kolář. Můžu se vás prosím zeptat, jak probíhal zásah? Takže dneska probíhal zásah tak, že naše jednotka rychlého nasazení vtrhla do budovy a zadržela nebezpečné osoby drogově závislé. Povedl se zásah, byl úspěšný? Zásah byl velice úspěšný, bylo to velice náročné, bylo tam hodně ohrožení, ale jsme dobře vycvičení a zvládli jsme to na jedničku. Děkujeme tady veliteli zásahu Vaškovi Koláři a přepínáme na naše kolegy. Nacházíme se na místě zásahu, jsem tady s jedním z podezřelých. Proč jste to vařili? Já nic nevařil. Nic. Co, pičo, to je zbytečné. Tak, už se nám to blíží, šup, dělejte, jdeme na to. Je zas Michal. Tady jsou ty nůžky na ty lístky. Jak tímhle chceš stříhat? Teď bude vidět, že to je padělek. Hoši, já jsem v pohodě, já mám svoje. Takže, já jdu řešit business, uvidíme se pak, čau. Počkej. Opři se. Dej ho celýho, jo? Zabavuje se. Ne, toho ne. Borci, máte ty prachy? Ukažte nám to. Je si to přepočítej. Yeah, man. Dneska máme zaděláno.
No nic hoši, můžeme jí nahrát ten track. Mám napsat track na promku, OK, tak já to teda průbnu. MC Šroubovák, ale vrk on the beat, stejně ani jeden z nás maturitu nebude mít. Prumka lifestyle, prumka lifestyle, pane chliboši, omluvte mě, jsem zase zaspal. Trojaři mezi ostatníma světí jako bást, ta maturitní práce jsem se na ní vykašlal. Ty pozdní příchody už nikdo nespočítá, dneska jsem si pospal, ale snad přijdu zítra. Nebojte pane učitel, zítra už nezaspím, ty špatný známky na sebe, big on break, zase hustlim. Teď bez přesůvek taky fakt nechceš potkat, nemáš návleky, tak dostaneš hned Mortal Kombat. Stejně mě v matice vždy zachránil jen fotomat, sorry, že jsem ty hřídeli dal, zas blbej format. Jsem zatím nepřečetl ani jednu knížku, jestli nedám maturitu, to bude vyčetku. Třáď mě hřeje kuřecí bageta mém břišku, nevezmou mě do prametu a ani na výšku. Jsme na ty průmce byli vážně jedineční, ty vědomosti nám stejně nebudou užitečný. Hodiny z PSK, hodně nebezpečný, každý dobře ví, že naše odkazy budou věčný. Prumka lifestyle, prumka lifestyle, pane krivoši, omluvte mě, jsem zase zaspal. Trojaři mezi ostatníma svítí jako pás, to ta maturitní práce jsem se na ní vykašlal. Zadní lavice a já zasedím v matice, jsem unavený, nemůžu jít spát, bych dostal bídu. Potom je čeština a květuška mi povídá, kolik má tahle knižní série dílů.